Jarišečku, moje jméno je Jariš a vítám nás na kanále Mindteam, kde točíme především videa z Minecraftu a jsem tu a jdeme sem. Ahoj. Tohle je díl ze Skyblocku, jak jste si mohli všimnout. Bude docela krátký, ale tak co víte, Skyblock, to je taky nudné, ale to Ano. taky jiným, pojďte už. Tak to uděláme generátor. Vlastně, Takže, kopu generátor. Anisone, pojď se koukat. Takže, vykopete si díru. Jeden blok. Tutoriál, jak dělat generátor. A to je jedno, kde to vykopete. Tady je vždycky blok, tak to vykopete. Takhle, taky blok. A teď ten kopu. Rozbožíte se let. A pak ten blok zničíte. Nemluvte si v lavici. A dáte si to jenom sem a takhle. Tutoriál. Tutoriál, jak bude dobrý. Tak jo. Nebo bez. Hoši. Já jsem tam šplát. Máte někdo tyčky? Ne. Ty jsme teď zbořili strom teprve. Tak si asi musím vyrobit ten. Cooking. Oj. Já o žádných tyčkách, co mám v inventáři, nevím, ale. Já o žádných tyčkách nevím, fakt tohle. Já mám prázdný ruce. Ty to vypadá jak Robertek. Můžu? Adába, dobrá. Umřej. Harry Potter. Čerslimáky. Žerčuráky. Že to známeš. To vypípám, vole. A ještě bych prostě nějaký ten kabel. Tu kabel. Nevíš tu kabel. Ne, tu kabel. Ale teď jste viděli tutoriál, jak si postavit cobblestone generátor. Hej, kůle zahuš do lávy a pak zase do vody. Hajzu. Tak to hoši. A když opět dáte nyní kabel generátor zdarma, dáte k tomu krumpáč. Kabel krumpáč. Z našeho kabel generátoru. To je neuvěřitelné, Horste. A co jsi s tím ještě dělal? To je neuvěřitelné, Horste. Ach jo. Já už brečím, ty vole. To si dělám. To je neuvěřitelné, Horste. Ty vole. Ty debil. Ty vole, 2 maka a 1 čumí. Půl nám vypad. Nebo kdo nám vypad? Ani jeden. Adame, jsi tu? Adame, Horste. Ty vole, to si zabil jak svině. Adame, jsi tu? Adame. Takže ano.
Kvůli technickým problémům. Hej hoši, dáme to PvP pak. Tak jo, až to to. Taky může. Hebnem, vole. Taky můžeme se poledne. A je to ve slevě. Lidi, Viďko, A Jun. jestli objednáte hned, tak vám vyrobíme meč a můžete jít lovit moby. Samozřejmě, že mobové Jenom jsou, večer. myslím, krávy a takhle. Jestli si objednáte tento úžasný kabelstone generátor, můžete k tomu získat A úžasnou neše, generátor. se a kůla zdarma na jednu noc. Jo, Ano, ano. na jednu noc Minecraft. Dorastu. Ty vole, Můžeme si spolu zahrát. já tady žeru datle, vole, já místo tý datly sežral pecku, vole. Oh my god, ale to spadlo hrozné. Horka. Jdi do lidi. Ty mám mluvit jako větramet. Ne, Jí, to ani neskoušej, kamaráde, to ani neskoušej. A nebo já chvilku. Já važu. Vem prostě Jdeme na činí. Já važu. záčení. Tvoje máma znovu. Díky. A koupit kapťák. Já važu. Ne, Koupit jste si kapsul generátor od Horsta. Prsne. Horce, to je neuvěřitelné. No ne. A co to je Ale- teda? Umíte s tím extra zaparovat prdele. Neuvěřitelné. Neuvěřitelné. Jednáte nyní. Dostanete krumpář, který A houbičky. vydrží jeden hop. A tady houbičky zdarma. Ty vole, nehudu to už ty houby. Ty lisohlávky. Ale to jsme se učili, vole, při výchově ke Byly zdraví. tutohlávky. Lisohlávky. My jsme se učili tutohlávky. No jo, ale ve výchově Tak já nebudu kopat dřív, dokávat nesleze. Dobře. Tak. Zkuste tam stát oba. Koukněte si oba na to místo. Na ten kabel. To je kokos! Kolik ti zbylo? Koutku srdíčka Horsta. Jo. Tak to je výborné. Půlku Horste. srdíčka. To já bych chtěla ještě... Pojď na PvP, tam ti určitě nedaj. Thank you. Je to já legovný. Adame, No. obvykle se v Minecraftu jí. Jo no, Já vím. on drží dietu. Já vím, že obvykle v Minecraftu jí. Proč mi to říká? To padáš. No jasný, ne? Hoří takovej troll face, vole. Many. Ha, jej. Rika padáš. On za to je v prdeli. Dáme Adamovi minutu ticha. Ne, Pálí. počkej. Kolik točíme? Ale 9 minut. Pan Adame se dával si urazil. Na 30. Co? Vydejte si to na něj zase 30. No vole. To už to generovat nebudu, vole. To generovalo půl dne, ty. Arabis to nezvedá. Ona si s náma nekamarádí. Nezapomeň tam dát trollface. Dík za připomínku. Proč jsem stičil tu lávu? Jen tak z prdele. No tak teď, jestli to kvůli tobě nebude fungovat, tak ti jako zabiju. No to nebude, ty vole, že vypro.
Ne, já bych to asi ukončil. Bez Adamese. Tak pojď. Jdeme to ukončit. Tak my to asi končíme a u dalšího dílu Skywars čau. Kuleť. Čau.